Já ten cukr přinesu. Tady není ani zvíčka cukru, jo. On mě dělal to kafe, ale to je úplně když tady to dělá věnga, aby prostě se to nebálo. Ten jde pořád první kapitály sráží. Ale on se nic uvážil, takže ona má pocit, že vyhrává. Ona může hrávat, ano. A on se většinou, já na něj hru a on většinou do ní. A sráží, tak naskakuje vzad, taky.